Vítám vás u dnešního pořadu a bude se jmenovat Odhalení tohoto týmu zkušených komických parkouristů. Nyní si je představíme. Takže první je nejznámější Kamilka Ockmonková. Byla to pantomimická kuchařka a nyní je to akrobatka. A zranila jsem se na hlavě, takže jsem trochu ťukla. Další tu máme našeho oblíbeného Fóďu Ferbasosvíče. Byl to čistič veřejných záchodů, nyní je to Tarzan. Ta asi taková nehoda. A od té doby mám pěstí ze železa. Pak tu máme našeho oblíbeného Bildu Povrozníka, co si neumí ani zavázat kaničku. Byl to popelář, který si vážně poranil hlavu. Nyní je to učitel parkouru a velký fanoušek Taryho. No jako já, jo. Tak. Pak tu máme Kunhudu Jarčovou. Byla to porodní bába a nyní je to kameramanka. A pak náš oblíbený domorodý strýc Franta Mojmír Jožinovič. Byl to prezident Ugandy a nyní je to domorodec. Ty to pojďte někdo číst. A poslední je Kamilka Vůcásková, elektrikářka v kanálech a nyní moderátorka tohoto denního pořadu. Kvůli nízké sledovanosti se přidala k nám. Jo. Se vám představíme! My jsme kanál 1007!